Tak dneska se pokusíme o interpretaci kapitoly Pijavka ze čtvrtého dílu Zaratustry. Ale ještě než tak učiníme, tak se podíváme na něco z těch jeho dopisů, který jsem se nějak prošel, něco jsem si z toho vypsal, tak si to tady dovolím probrat. Nebude toho moc, neboť ty dopisy z takových 98% filozoficky zajímavý příliš nejsou. Je tam překvapivě málo toho, řekl bych, z té filozofie. Například o té myšlence věčního návratu se tam nezmíní ani jednou. Pokud jsem správně četl, tak pouze řekne na jednom místě, že třetí díl Zaratustry je o jedné myšlence, v podstatě tedy rozumíme o myšlence věčního návratu, kterou ale ani nespecifikuje tu myšlenku, ani neřekne, že jde o ten věčný návrat. Já jsem si přečetl ty dopisy 80, z let 80 až 8, 89, to znamená od zratůstry do konce, a tam, tam to je tedy takto. No nicméně, Heidegger teda mimochodem říká, že člověk by to měl znát, a já mám takový pocit, že on má na mysli především ty váncetl, ty závěrečných pár psaní, který on napsal, už teda co by... Po, po té, co u něj propuklo to šílenství, který se ale nevyznačovalo tím, že by mm, začal mlít nějaký nesmysly nebo že by se mu to v hlavě úplně popletlo. Postupně samozřejmě jako ta, ta nemoc postupovala a ten mozek, ten orgán jaksi byl paralyzován, Ale poté, potom v tom lednu, kdy se tedy zhroutil a přijeli pro něj ten ofrbek, ten, jeho, ten přítel Franz Offerbeck ještě s někým do toho Turína, tak on těsně předtím rozeslal nějakých pár ještě psaní, kde se tak zvláštně podepisoval například níče Dionýzos nebo taky níče Ukřižovaný. Píše o tom ten Ivan Dubský v té své knize. A tam on říká vlastně určitý zajímavý věci, který říká v podobě, která je extrémní a vyšinutá, ale jádro těch myšlenek není vůbec cestný a ladí s tím, je v harmonii s tím, co on říkal ještě když byl přivědomý. A když jsme už, už, jsme u toho, tak ještě jednu poznámku k tomu. Dubský se tam zabývá tou otázkou, proč se podepisuje jako ukřižovaný. Když píše závěru, myslím, že to je exce homo, Dionýzus proti ukřižovanému a jestli mu bylo rozuměno. Rozumíme, on je ten Dionýzus a on samozřejmě bojuje tedy proti tomu křesťanskému výkladu světa, nebo křesťanskému pojetí světa, jak mu rozumí Nietzsche, tomu křesťanství. A takže je paradoxní, že se podepisuje jako ukřižovaný. Ale napadlo mě, že je to možná tím, že to vysvětlení najdeme v jednom z těch dalších psaní z téhletý doby, z toho ledna nebo z toho přelomu těch let 88-9, kde on píše, že byl budhou, a že také vysel na kříži. A co je tím myšleno? No Myslím si, že tím je myšleno to, co říká e, jinými slovy taky v, mimo dobro a zlo, že promyslel e, buddhismus a, a samozřejmě promyslel i křesťanství a že už ví, co je to člověk, respektive že teda, můžeme říci si, prošel ty Možné podoby lidství, možnosti základní, které stojí před člověkem. To je například ta buddhistická, nebo jak on říká, ta nihilistická, nebo je to ta křesťanská možnost, nebo je to to řecký dionýství. A v tomto smyslu, po tom, té, co tedy zešilí, tak řekne: Já jsem byl Budhou a byl jsem i tím, jaksi Ježíšem, v tom smyslu, že to tedy promyslel a že. Jak si prošel tou, tou cestou, kterou křesťanství, jak si propaguje, ale nezastavil se tam, ale šel někam dál. Že? Šel dál k těm svým ideálům a k té svojí desce hodnot nebo deskám hodnot, který na základě toho vytyčil. Takže to by mohlo být vysvětlení toho paradoxu, proč se podepisuje jako ukřižovaný. Ne proto, že by snad se dával na křesťanství, nebo že by nějak se s tím stotožňoval, ale prostě proto, protože se domníval, že to křesťanství promyslel a překonal. No, no. ale u toho buddhismu, když píše, byl jsem jo, tak tam bohužel musíme protestovat proti tomu jeho tomuto tvrzení, protože on píše, ať už píše o buddhismu cokoliv, tak vždy tam chybí to jádro věci a sice, že ta naše rozladěnost, což si myslím, že by mohl být docela dobrý termín pro to, čemu se říká tedy utrpení nebo frustrace, ta duhka, jo? že, že tahle ta, to naše utrpení nebo ta rozladěnost je daná ulpíváním na, na jistých iluzích, ulpíváním na věcech, lidech, což jsou, což my, my, přičemž my je tedy chápeme iluzorně není nic, co by odpovídalo tomu ve skutečnosti v realitě, na čem my ulpíváme. A odtud pochází naše kontinuální rozladění, protože ty naše očekávání nejsou v souladu s povahou reality. A my na nich ulpíváme, na těch našich očekáváních. A tohle to je jádro té věci, který ale Nietzsche nikde nezmiňuje. On zatím vidí pouze únavu, ochablost, mdlobu, slabost, neboli teda dekadenci, nebo nihilismus. Jo? Takže, takže ve vší úctě tedy budhou nebyl, neboli tedy buddhismus příliš nepromyslel, ale, ale, ale myslím, že můžeme pochopit, o co teda šlo, když se v těch těch takzvaných těch, těch, těch psaních šílenství, tedy prohlašuje za, taky za, za budhu za ukřižovaného. A vlastně tyhle ty závěrečné psaní se vyznačují, teda jak jsem řekl, nikoli tím, že by obsahovaly nějaký úplný bláboli, což někdy šíl, když někdo zešílí, tak může blábolit úplně nesmyslně, jo? ale jako ztratí úplně, úplně, kontakt s realitou, ale to nebyl ničů případ. Všechno, co je obsaženo v těch jeho dopisech až dokonce má racionální jádro, až na to, že on přitom propadne té megalomány. Takže když dřív neměl rád antisemitismus, tak potom ze šílení napsal všechny antisemity zastřelit. Protože tam on v důsledku toho šílenství získal, propadl teda jakýsi megalomány. A myslel se, že bude vládnout světu, anebo že jak si to myšlení jeho skutečně se úplně prosadí a že on bude jakýmsi vládcem světa, jo? tak něco zhruba. A tedy bude moci rozkázat, aby byli antisemiti zastřeleni. Jo, Bismarck, myslím, taky, toho taky neměl rád. Ty Hohenzollerny, co, co byly v Německu v té době, tu dynastii, tu taky neměl rád, tak jako tebe taky asi dal ke zdi, nebo něco takového. Ale je skutečně zajímavý, že teda až do konce tam je určitý racionální jádro, akorát to teda ad absurdum jako přehání. Když, že jo, on tam píše třeba ten Dubský, že když ho odvezli na nějakou tu kliniku v Německu, tak on říkal, že ho tam přivedla jeho žena Kosima, což je samozřejmě Kosima Wagnerová, manželka Richarda Wagnera a dcera France Lista, kterou on velmi, který on se velmi vážil. On ji v těch dopisech nazývá geniální, jo? že je to geniální jako Kosima Wagnerová, nebo ona ještě tehdy se teda jmenovala von Bilov. To byl zase taky další ten muzikant, kterým ona byla nějak, za, za kterého byla vdaná předtím, než si vzala Wagnera. Ale velmi ji oceňoval. A ona je Ona je to jeho Ariadné. Když máme v Zeratustrovi tu kapitolu o velké touze s tou Ariadnou, nebo jak, jak ono to tam je, blíží se Dionýzosa, je tam ta duše, ale tam je v pozadí ta Ariadna. A ta kapitola měla původně název Ariadna a ta Kosima byla jakýmsi předobrazem pro, pro ní, nebo pro Níčeho. ona, on v ní viděl tu Ariadné. A, takže teď ještě něco ke zbytku těm, těch dopisů, co jsem si tady vysla, vypsal. Ale jak říkám, ono není to tolik, není tam toho moc podstatného. E, například ty rané spisy, které nejsou moc známé a existují jenom v té pozůstalosti, tak ty jsou jako stokrát zajímavější myšlenkově a filozoficky než všechny ty dopisy. Jo? Nicméně, co tam teda najdeme? Najdeme tam třeba právě to téma antisemitismu který v Německu bylo na vzestupu a nebylo to, nebyla to záležitost nějakého povlu, po uličních nějakých bojůvek jako za Hitlera, ale byla to jakási pseudo vědecká disciplína, který se oddával například i ten manžel tý, jeho sestry. Doktor Förster, to byl nějaký středoškolský učitel, takže to nebyl úplně nějaký primitiv v žádném případě. Oni pak odjeli s tou sestrou do Jižní Ameriky, takže nejčím měl klid vodní na chvíli, ale pak se zase teda vrátili a on pak nějak spáchal sebevraždu. Pravděpodobně po tom návratu, neboť ta, eh, oni se tam pokoušeli za, založit kolonii, zase nějakou takovou nacionalistickou, antisemitickou, antisemickou, jo, nějaký takovýhle nacionalistický projekt, to bylo v té době v tom Německu, tohle to se rozjelo za toho Bismarcka, za té první říše takzvaný, a ono to neuspělo a on se potom teda oddělal. A to bylo, myslím, nějak v roce 89, tedy zhruba někdy, nebo 88, prostě v době, kdy Nietzsche už se blížil tomu zroucení. Takže ta sestra se pak o něj nějak starala, nutno zase říct, jo. Na druhou stranu, on kdyby neměl tu matku a tu sestru, tak Bůh kdyby skončil, jo. To je jako třeba říct, eee, ku, pro, to je ku prospěchu jako tý, tý jeho sestry a té matky asi, no. A ten antisemitismus už tam teda bují a on mu, on mu jako on ho opravdu nemárá. Píše tam, že ho připravil antisemitismus o, o sestru, o vydavatele. A ti náckové, když samozřejmě ničeho nečetli, oni nečetli asi nic, řekl bych, tak jako to byla banda primitivů, ale byl mezi nimi jeden, který ho četl, to tam Ivan Dubský připomíná. A ten právě říkal, že Nietzsche je nebezpečný z jejich nacistického hlediska, jo? což samozřejmě je, protože já nevím, jestli najdeme autora, který by tak kritizoval antisemitismus v té době, protože to bylo něco, co, k čemu se hlásili i, jak říkám, i ta inteligence, jo? víceméně. Nevím, jestli by se tam našel nějaký zastánce židovství, velmi o tom pochybuju, nebo nevím, no, nevím. Ale Nietzsche rozhodně teda byl odpůrcem antisemitismu, byť, byť teda viděl v, v, židovství tu spouru těch tý otrocký morálky v tom, v tom nástupu židovství s křesťanstvím, nebo židovství a křesťanství byly v opozici pro něj k těm antickým hodnotám. Ale to nemá nic společného s tím dobovým německým nacionalismem, který nesnášel. On byl taky autorem, který Německo strašlivým způsobem kritizoval, jako v německé německý kultuře se asi nenajde nikdo, kdo by to Němcům dával tak sežrat, jo, ty jejich nedostatky a chyby nebo domělý nedostatky a chyby. Takže on byl protiv, vlastně říc, proti vlastně říct proti německé, proti nacionalistické, proti antisemitické, to všechno je patrné z těch, z těch dopisů, ale i z těch spisů samozřejmě, no. Dokonce teda, nebo taky v té době, koncem těch 80. let, už se teda konečně objevují taky nějaké recenze na ty jeho díla nebo nějaké reakce na ty díla. Ale nejsou se samozřejmě v odmítavým, velmi odmítavém duchu. Ti recenzenti píší o tom, že to je dokonce psychiatrická záležitost nebo excentrická v lepším případě, nebo že to je blá, bláznovství, blödzin. Případně se tam najdou, najdou autoři, kteří se, nebo autoři intelektuálové, kteří se k němu hlásí, ale moc z toho nechápou. Ke konci toho jeho života vědomího se tam najdou ti seveřané Georg Brandes, což byl teda židovský dánský intelektuál, který na univerzitě o něm začal přednášet, což bylo v Kodani, což bylo někdy v tom roce 88, myslím. A taky řekl o níčovi Strindber Augustu Strindbergovi, který teda potom s níčem nějakou korespondenční výměnu vedl. A objevují se tam i nějaký další tedy čtenáři, kteří už jsou jaksi soudní. Ti, ti severani se dovolávají té panský morálky, jo, že tam, když on píše o těch vikinzích, to je, to je asi nějak oslovilo, je otázka, jak, jak dobře tomu porozuměli nebo neporozuměli, to je jako další věc, ale velmi pravděpodobně o dost líp než takový ty, co se k němu hlásili, protože k němu se hlásili v tom Německu. To Německo se vyznačovalo tím, že tam bylo plno různých takových extremistických nebo extrémnějších hnutí, kromě těch antisemitů, nějaký ti nebo nějaký, já nevím, co to všechno jako bylo, ale on tam píše, že se k němu k jeho překvapení hlásí různí takovýto extremisté a oni v tom vycítili, že to jde proti těm stádným panujícím hodnotám, ale to bylo tak všechno. Jo? Jako co, je, co, je za, co, je, v tom víc, co je ještě za tou kritikou, to už bylo naprosto nad jejich síly. Takže oni i nějaký ty antisemití dokonce se k němu hlásili a on, jeho to akorát jako teda rozlaďovalo tohleto. Takže oproti něm samozřejmě ti první přízivci, ten, jako byl ten Brandes, už byli nepochybně inteligentnější a dokázali to trošku číst soudněji, ale co všechno z toho pochopili nebo nepochopili, to, to je otázka. No. Mluví tam taky o Šopnahorovi a Wagnerovi tu a tam, co by o svých antipodech. a Respektive to. S... Ano, o svých antipodech, ale říká, že s ním má stejně společného jako jako protivního, no, že, to jsou, že je s nimi stejně zpřízněn jako tedy je jejich protivníkem. A o Schopenhauerově říká, že si z něj něco vzal, ale že u něj, u Nietzscheho samotného, že níče je člověkem, který se vyznačuje přitakávajícími instinkty, já ja zágende instinkte, a že energiš, jo, Nietzsche, že energiš, jako jak si člověkem energie nebo energickým a přitakávajícím člověkem nebo náturou bychom mohli říct. Na rozdíl teda od Schopenhauera. On ho vidí jako ceného vychovatele, že člověk ho má číst a vzít se ho jako vychovatele, nechat se jim teda vychovávat. Ne, ne, ta, ne tedy, což je tedy něco jiného, než že přijímám tu jeho nauku. Jo, úplně. Ale to vychovatelství v tom smyslu, že ukazuje, jak jako funguje duchovní člověk, který je vlastně poustevníkem, je na nože s tím davem, že jo, je vlastně na okraji toho davu, ale nezajímá ho to, prostě pracuje si na svý věci, jde si pevně za svou věcí. A, a další nějaký parametry má tenhle ten ideál filozofa, to, o tom můžeme číst v, tom, v té nečasové úvaze Schopenhauer jako vychovatel. A on tam taky někde v těch nečasových úvahách říká, že taky dost radikální tezy vyslovuje, že to, co dělá filozofa filozofem, je především to, jakým způsobem žije. Je to jeho bytí, co je pod to dělá člověka filozofem. Nikoli to, že smolí nějaký spisy, nekoneč, nekonečnou řadu nějakých spisů. Jo? Tohle je dosti zvláštní, poměrně dost radikální teze, i vzhledem k tomu, že Nietzsche sám byl velký psavec. Že nic jiného, než je buď to mu bylo blbě a když mu nebylo, tak teda psal. A nebo někde chodil, ale to přemýšlel a si tam si psal nějaký poznámky. Takže to bylo taky jako vlastně tou tvorbou, tím psaním naplněný život, ale, ale, říká, že to, co teda filozofa dělá filozofem, není, že něco přepisuje, ale to, jakým způsobem jest, jako typ jeho bytí. Filozof, myslitel je určitý typ um, lidství a to nachází právě u Schopenhauera. Ale ještě třeba k tomu říct, že když je někdo s někým antipod, nebo když je někdo antipodem někoho, tak to znamená ne, že si jsou úplně cizí, ale že mají společný témata, ale k těm tématům se staví jinak. A to ještě ne ke všem těm tématům, protože v plnověcech oni se shodnou. Um, oni jsou to oba voluntaristé, že prostě školská kategorie, která ale jako není úplně cestná ne všechno, co je školský, je nesmysl. Jako samozřejmě oba říkají světy vůle v tom smyslu, že je to nevědomí, něco nevědomého. Jo? Když tam máme v raních červáncích, že člověk je teda s hlukem nějakých pudů nevědomých a put je nějaká potřeba a v člověku se odehrává boj těchto těch pudů, těch potřeb a ta, která aktuálně zvítězí, tak ta se prodere do toho vědomí, jakožto nějaký motiv a to je potom to, co člověk dělá a jak vědomým životě, ve vědomém životě funguje. A to je jak ze Schopenhauera. Schopenhauer byl první, kdo řekl, že rozum, intelekt je jenom povrch. Dřív myslitelé evropští byli úplně mimo v tomto ohledu. Oni, oni si cenili rozum a to je vedlo k velmi naivní domněnce, absurdní, že člověk je především bytost rozumná a že je to rozum, co vládne světem. To najdeme například u Platona, že jo, jeho nůs, rozum, je to, co ten svět nějak řídí e, metafyzicky. A bylo to všem těm myslitelům, myslím, nebo aspoň co si tak vybavuju, vlastní, že se mluvilo o logu, že jo, logos, taky e, výraz s podobným významem a ale tohle je nesmysl. A Schopenhauer byl první, kdo řekl, že ten rozum je pouhý povrch a že to, co skutečně ten svět řídí, je oblast nevědomí, nevědomího půzení, nevědomých potřeb. Čili v tomhle velmi významném bodě oni jsou zajedno. A v mnoha dalších bodech bychom našli například to umění, které je pro oba zásadní. Hudba je Zás nejvyšší umění, který stojí stranou od těch ostatních, takhle to máme v Schopenhauerově estetice. S tím by, s tím by Nietzsche taky neměl problém. Um, jsou to oba kosmopoliti, jo? Jsou, to, jsou, to, velký literáti, jsou to výborní psychologové oba. To, že jeden řekne, že život se má odmítnout a druhý, že se mu má přitakat, to už jsem říkal, to je to poslední, co, to je to nejmí důležitý z toho. Jo. To je prostě věc temperamentu a taky určitý jednostranosti. Každý myslitel, který přijde na něco originálního, tak má tendenci úplně tomu propadnout a být poněkud jednostraný. Jo, takže Schopenhauer byl taky eh, na evropský půdě prvním, kdo řekl, že ten život je něco, co by radši nemělo být. To znamená tím takzvaným pesimistou. To je v Evropě taky dost novum. A já mám takový, moje, moje domněnka je, že myslitel, když přijde na něco originálního, tak se toho má tendenci přehnaně držet a být jednostranný. Protože to je to, co ho činí originálním a on teda zatím jde. Jo? Protože to je jako teda jeho parketa, tak to teda jako, jako, tak na tom teda jako jod bude trvat. Postejně stejně úplně stejně níče, který zase opačně potom řekne no jo, ale vždyť ten na té evropské půdě taky nebylo nějaký velký to přitakávání, jako extatický, jak ten život je dobrý, on říká, das heilige Leben, jako svatý život, jo, a to země má srdce ze zlata. To ani ti řekové dionýští nebo to dionýského období u těch presokratiků tohle nenajdeme, že by někdo něco takového říkal. A to mají být, být podle něčeho ti, kteří teda přitakávali světu, nehledali žádnou transcendenci, a stačil jim tento pozemský konečný život. Ale ani u nich nenajdeme, co se vybavují z těch presokratiků, takový, takovýhle prostě hymnický oslavování života. No. Takže Nietzsche zase, zase našel si tuhle tu parketu originální a teď, te, teď jí teda jako jo, prostě fedroval, spál jako do těch svých čtenářů, do těch, do těch textů, a je to nepřirozený, je to, je to újetý, není to, nevychází to z povahy věci. Jo? Je to esklinkt falš. Je, to, je tam něco falešného, jeho slovy řečeno, myslím si. Ale podstatný teda je, že antipodi nejsou zdaleka myslitele, kteří by byli si úplně cizí. Oni si cizí například Nietzsche s, řekněme, Husserlem, který má úplně jinou agendu. Jo. Zusel chce řešit, jak se nám věci jeví, jaký jsou struktury jevení, jak se, čím se vyznačuje jevení fyzického předmětu, nebo čím se vyznačuje intersubjektivita, čím se vyznačuje jo, nějaký tyhle ty struktury a to je, to je, a je to velmi vědecký, že jo, takový scientistický, tak tam jako není, tam se, tam se úplně míjí s ničem, s ničem a s ničeho problematiku. To jsou jako dvě nějaký přímky, které v prostoru jdou úplně mimo sebe, zatímco u ten Schopenhauer s ničem můžeme říct, že třeba jsou to nějaký polopřímky, které jdou třeba od sebe, ale ještě i to je třeba brát s rezervou, protože, jak říkám, člověku nedá žádný velký problém, aby, v tom, aby u nich našel mnoho věcí, na kterých se shodnou. No. Takže, takže tolik, tolik, aspoň trošku k tomuhle vztahu ničeho k Schopenhauerovi. Píše teda tam taky o té své nemoci Nietzsche v těch dopisech a on to, on to vysvětluje jako nervový vyčerpání. A že je to něco, co on zdědil, jako nějakou tendenci, jak, jaký už si slabý životní síly. Jo. Říká, že, že, to není tak, že by byl nemocný nějaký orgány, nebo že by měl nějaký tělesný prostě neduhy, že by teda příčinou těch jeho obtíží byla, že by ta příčina byla tělesná, ale, ale že to je teda v tom, že je to nějaká celková slabost, jo, nějakých životních Sil, nebo nějaká jakási vyčerpanost nervová. Já ne, nedokážu to posoudit, jak moc to zní relevantně nebo jak moc to zní nesmyslně, ale vidíme, že to je taky něco, co se potom promítá do toho jeho přitakávání a do toho vzývání toho zdraví a té síly. No, protože to je nějaká teda potom terapeutická rovina toho jeho díla, který. Kter, kterou on teda tam do toho dostává, protože si pomáhá nějak dokazovat teda určitou svou sílu navzdory tomu té celkové slabosti. Jo, protože, protože, v tom, tom, díle se teda mísí věcný a zásadní, filozoficky zásadní poznatky a s, s věcma, které nejsou úplně věcně zakotvený. Především teda ten celkový tón, takový ten oslavný, nepřirozeně oslavný tón, přitakávající životu. A to prostě si myslím, že má původ někde, někde v tomhle tom. Těch, těch jeho osobních jako záležitostech. No. To, nakolik teda tu nemoc on svou posuzuje věcně, správně a nakolik ne, to nedovedu posoudit. Taky je zajímavá věc a dosti jako úděsná, že on potom si to musel vydávat, že například mimo dobro a zlo musel zaplatit to vydání sám, jo, jestli se nepletu, že ho stru, toho čtvrtého si nějak vydal teda s soukromým tiskem, ale to souviselo s tím, že to nechtěl teda úplně publikovat, předkládat veřejnosti, ale jenom těm přátelům nejprve, pak i od nich to chtěl zpátky stáhnout. Ale mimo dobro a zlo i, to sá, i, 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 i tuhle, tuhle, knihu teda vydal vlastním nákladem, což je úděsná zpráva, pokud jde o tedy publikum čtenářský. Když on kritizuje idealismus, ne co by metafyzickou pozici v tuto chvíli, ale jako snahu nevidět, jak se věci mají. On měl takovou tu známou Malvidu von Majzebuk, nebo Majzenbuk, jak jsem tak nějak se jmenovala, žila v Římě a napsala knihu Memoirs einer Idealistin, neboli tedy Memoáry idealistky. A on... A pak se hádali taky spolu skrz ty dopisy, když jí Nietzsche poznal, po, poslal ten svůj spis případ Wagner a ona na to nějak zareagovala a on už se teda vytočil, že je to úplně absurdní reakce z její strany. A napsali tam dost už jako ostře, že ona je teda idealistka a idealisté se vyznačují tím, že nechtějí vidět věci, jak se mají. Že, že je to švindl vlastně, že lakují věci na růžovo A je to švindl podvědomý, to není záměrný klamání, ale ten idealista nevidí věci, jak se mají. A nechci je, takto, nechci je vidět, což je tedy problém pro filozofa, který naopak se musí snažit vidět právě věci, jak jsou, nakolik je to možný. A synonymem pro to slovo idealisté je pro něčeho, něčeho taky aspoň v nějaké míře, myslím si, to dobří a spravedlivý, jo. Když kritizuje dobré a spravedlivé, to je něco jako farizeové, v, tý, v, tý, v tom Novém zákoně mám pocit, jo. A, a, a ty dobří a spravedliví a, a idealisté tvoří vlastně tedy nějakou možná jednolitou skupinu, proti níž on se obrací. A jejich podstatou je tohleto, že oni stále, on taky říká, stále lžou, neboli tedy, jo, švindlujou, vlastně je to podvod, podfuk. On taky složil skladbu hudební jménem Hymnus na, Hymnus na život. Já už teď fakt tam mám guláš, já už nevím, jestli jsem to říkal nebo ne, tak se omlouvám, ale jenom stručně. Což je zajímavé se na to podívat. Na YouTube jsou nějaké nahrávky toho, jo? Je to krátká taková skladba pro malý orchestr se, s textem a v tom textu se praví životu. E, nemůžeš li mi dát nic jiného nebo, nebo, lepšího, to už přesně nevím, tak mi dej bolest, jo? A tohle je, o této skladbě on prohlásil, že chce, aby takto byl jaksi pamatován, nebo to dává lidstvu, jako, ať, ať na něj lidi vzpomínají prostřednictvím této skladby. Hymnus na život. A je to pěkná zkratka toho dionýství. Jo? Ale zároveň zase se tam promítá prostě ten masochismus. No? Jo? Protože dej mi jako bolest říkat životu je skutečně velmi zvláštní, originální, no? ale, ale vyjadřuje to hutným, hutným způsobem nějak to dionýství. No, tak to si člověk taky může může vyhledat. No. Já myslím, že německy to je hymnus a mléb, nebo tak nějak snadno si to člověk najde, jo? Nietzsche, hymnus. No. Ještě je třeba říct k té podobnosti s Schopenhauerem, oni jsou oba pesimisté, jo? je třeba si uvědomit, že, že Nietzsche není tedy žádný optimista, který by říkal, jo, jako život, to je to je v pohodě, jako život tím dobrem je nějak protchnut a všechno dobře dopadne a, a v životě je dobro a ty negativní stránky vlastně nejsou tak podstatné nebo jsou druhořadý, tak to niče neříká v žádném případě. Říká, že že na, nakolik člověk nahlíží do života, natolik nahlíží do utrpení. A to dionýský, dionýský, dionýský pesimismus je tedy skutečně pesimismem, který říká, že utrpení je základní položka života. Ale rozdíl je v tom, že se k, utrpení, k tomu utrpení staví jinak, než tedy Schopenhauer, který řekne, že ať teda život není, jo, když člověk se většinou tak jako pachtí jenom a ten život je plný utrpení, je to takový utrpení plný pachtění, ten běžný život, že by bylo lépe, kdyby nebyl, tak tak Nietzsche se k tomu postaví jinak. Řekne, ano, to utrpení jako je, je zásadní, ale nemusí to být ještě důvod tedy k tomu ten život odmítat. Takže kromě toho, že to jsou voluntarist, voluntaristé, tak to jsou taky pesimisti. Tak a teď, teď půjdeme na kapitolu teda pijavka. Brut eagle. Já jsem si to googloval, co to je, neboť jsem myslel, že to je jenom zkrácená verze nějaká, nebo nějaká starší archaická verze toho slova pijavice. Ale skutečně je teda oficiální překlad pijavka. A je to takový tedy odporný zvířátko, odporný živočich dělající to, co dělá pijavice, totiž pijící krev po, po přiložení na lidský tělo. ale čil se s tím nějaký jaksi nějak krevní oběh, či co? Nevím, jestli se to dosud dělá. Vypadá to dosti odporně, ale je to teda nějak takto. A ta kapitola je relativně snadná interpretačně pro jednou. A budeme mít tedy co dočinění s kritikou přílišný specializace, nebo ten vědecký specializace úzký. Ten vyšší člověk z této kapitoly je tedy vědec a sice odborník na velmi úzkou oblast reality. Někdy u těch vyšších lidí není minimálně na první pohled zřetelný, na první přečtení zřetelný, o koho se jedná, Například hned některá z těch dalších kapitol pojednává o, jak on mu říká, nejošklivějším člověku. Například, A tam nejohyznějším člověku. Nejohyznější člověk se to jmenuje. A tam to není úplně zřetelný, o kom on tedy vlastně mluví z těch vyšších lidí. Ale tady u toho pěvky projednou teda nemáme až tak těžkou práci s tou interpretací. Takže jsem to provařil trošku na, za, ten, na, začátku hned, o co tam teda půjde, ale vezmeme to zase teda od začátku. Je, to, je tam taková ta vomáčka okolo toho. A Zratustra zamyšlen, zamišlen kráčel dál a hloub, lesy a podél bažinatých plání, jakož se pak děje každému, kdo přemýšlí o těžkých věcech, šlápl přitom z nenadání na člověka. A hle, tomu mu pojednou stříklo do tváře bolestné zvolání, a dvě prokletí a dvacet zlých nadávek. Takže polekán zdvihl hůl a jal se do člověka, na kterého šlápl ještě bušiti. Hned poté se však vzpamatoval a jeho srdce se smálo pošetilosti, již se právě dopustil. Promiň, řekl pošlapanému člověku, jenž se zuřivě zvedl a posadil. Promiň a poslyš znovu a poslyš zprvu podobenství. Jako když poutník jenž sní o vzdálených věcech z nenadání na osamělé cestě vrazí do spícího psa, do psa ležícího na slunci. Jak tu oba dva na smrt polekání vyjedou a vědou do sebe, podobní úhlavním nepřátelům na smrt se nenávidícím, tak se událo nám. A přece, málo jen scházelo a byli by se oba laskali, onen pes a onen osamělý člověk. Vždyť oba dva jsou osamělí. Ať si kdokoliv pravil ušlápnutý člověk, stále ještě zuře, šlapeš po mně nejenom svou nohou, nýbrž i svým podobenstvím. Pohled jen, což pak jsem pes, a za těchto slov se sedící vzpřímil a vytáhl nahou paži z bažiny. Předtím totiž ležel roztažen na zemi, ukryt a nepoznatelný, jako ten, kdo číhá na bahení zvěř. Ale co to děláš, zvolal za ratustra Polekán, neboť viděl, že po nahé paži stéká množství krve, co se ti stalo? Kouslo tě u božáku nějaké zlé zvíře? Krvácející muž se zasmál, stále ještě pohněván. Co ti potom pravil a chtěl odejít? Zde jsem doma a ve svém okrsku. Nechť se mne kdokoliv ptá, hlupákovi stěží odpovím. Míliš se, pravil Zaratustra soucitně a zadržel ho. Mílíš se, zde nejsi doma, nejprve v říši mé. A v té nikdo mi nesmí přijít k úrazu. Jmenuj se mne, jaký ti libo, jsem tím, jimž býti má souzeno. Jimž býti my souzeno. Sám se zvu Zaratustra. Nuže, tam nahoru vede cesta k Zaratustrově sluji. Není vzdálena. Nechceš u mne hojit své rány? Špatně se ti ty neblahý vedlo v tomto životě. Nejprve tě uškl zvíře a pak tě ušlápl člověk. Ale uzlišev Zaratustrovo jméno, ušlápnutý člověk se proměnil. Co se mi to přehází, zvolal? Kdo pak jiný je v tomto životě předmětem mé pozornosti než jediný člověk, totiž Zaratustra. A jediné zvíře, které pije krev, pijavka. Kvůli pijavce jsem tu ležel u bažiny jako rybář, a již má vysutá paže byla desetkrát nakousnuta. Tu se mi do krve zakousne ještě krásnější zvíře, Zaratustra sám. O štěstí, o zázraku. Buď blahoslaven den, který mě vylákal do této bažiny. Blahoslavena buď nejlepší pijavka, ještě je dnes naživu. Blahoslavena buď velká pijavka svědomí, která sluje Zaratustra. Tak upravil, ušlápnutý, tak upravil ušlápnutý člověk. To by mělo být tak pravil, to by zase překlépa asi. A Zaratustra se radoval z jeho slov a z, jem, z jejich jemné uctivosti. Kdo jsi tázal se a podával mu ruku. Zbývá nám ještě mnoho věcí objasnit a rozjasnit, ale již zdá se mi nastává čistý světlý den. Jsem člověk svědomitého ducha, odpověděl otázaný. A ve všech a ve věcech ducha stěží je kdo přísnější a tvrdší nežli já. Leda ten, od koho jsem se tomu naučil. Zadat ústra sám. Ni raději ničeho nevědět, nežli mnohé vědět spola. Raději býti bláznem na vlastní, ru na vlastní vrub, než mudrcem podle cizího dobrozdání. Já jdu věcem na kloup a až na dno. Co na tom je dno velké či malé? Bažinou-li zve, zve či nebem? bažinou -li se zve či nebem? Na dlaň dna a základu mi postačí. je to jen v skutku pevná půda? Na dlaň dna a základu. Na tom lze již státi. Pravé svědomité vědomosti nic není velké a nic není malé. Jsi tedy snad výzkumcem pijavky, otázal se, otázal se Zaratustra, a jdeš za pijavkou až na její poslední dno, ty svědomitý? O Zaratustro, odpověděl ušlápnutý člověk, to by bylo cosi ohromného. Jak bych se toho směl odvážit? V čem však jsem mistr a znalec? To je mozek pijavky, to je můj svět. A je to také svět. Promiň však, že zde k slovu dostává má hrdost. Promiň však, že zde se k slovu dostává má hrdost. Neboť zde nemám sobě rovna. Proto jsem pravil, zde jsem doma. Jak dávno již kráčím, abych vypátral toto jediné, totiž mozek pijavky, aby kluská pravda mi zde již neuklouzla. Zde je moje říše. Proto jsem vše ostatní odvrhl, proto vše ostatní se mi stalo lhostejným a těsně vedle mého vědění hnízdíme mé černé nevědění. Mé svědomí ducha chce tomu tak na mě, abych jedinou věc věděl a jinak ovšem ostatním byl nevědomý. Hnusí se mi všichni polovičatí duchové, všichni zamžení kolísající, blouznící. Tak pauza. No, tak je to zase, okolo toho je ta vomáčka buko podstaty ty věci. Ten začátek je takový, až oni mu vyčítali trošku, že ten čtvrtý díl, něčo vyčítali, že ten čtvrtý díl je trošku takový až driáčnický. A tady vidíme, že on jako se s tím moc nepárá. Ten, tenhle ten vědec, specialista, který ten není specialistou ani na pijavku, ale dokonce jenom na část pijavky, totiž na mozek pijavky. Což mimochodem asi ani nemá žádný mozek, jo? to je něco jako žížela. Já si nemyslím, že pijavice má mozek. Ee, jo, takže tenhle je tady který velmi tvrdě karikován a dostává Zaratustra velmi tvrdě vlastně do těla, doslova tedy tou holí, jak do něj mydlí. Potom i přeneseně, jako jak ho nazývá psem a jak není na začátku šlápne. tím je nejspíš naznačeno, že Zaratustra samozřejmě řeší zásad, tak jako Nietzsche řeší zásadní a důležitý věci a ne takovýhle ultra absurdní, jako detailní nějaký specializace. A my víme, že i Nietzsche sám byl jistou část svého života vlastně trochu specialistou, když se zabýval tou, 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 filologií klasickou. A to je něco, na co on pak poněkud nadával, že jo? to my víme už. A že se říká, že se minul jako svým vlastně skutečným k tomu povoláním, minul se s tím, k čemu byl povolán, neboť on byl teda povolán k řešení zásadních věcí a ne nějakých neví, filologických problémů v, starém, v literatuře starověký. A taky si stěžoval na to, že ho to si zbavovalo síly, energie, že ho to oslabilo, Jo, ta, pijavka, ta pijavka není zvolena úplně náhodou, protože to vysávání té krve je to, co to s člověkem dělá, pokud se dá na takovouto specializaci. Jo, ten, ten specialista je tedy ušláprutý. Zadat tu strapením šlape tedy fyzicky, ale v reálu, ale i tedy samozřejmě přeneseně. Zadat tak to vnímá nějaký ty specialisty. Ale Zároveň je tady určitá sympatie s nimi, jak vidíme na začátku, ne, na začátku ne, ale ta svědomitost ducha, to je něco, co Nietzsche, nebo část něčeho ducha ctí, samozřejmě. To, co tam na konci, teda, na konci tady té části říká, ten ušlápnutý člověk, jako kdyby citoval Zaratustru, že mé svědomí ducha chce tak na mě, abych jedinou věc věděl a jinak ovšem ostatní byl nevědomý. Hnusí se mi všichni polovičatí duchové. To už tam někde bylo. polo-polovičatí. A Nietzsche taky říká někde v nějakým jiným díle, že chce mnoho věcí nevědět. Jo, že člověk jako není na světě proto, aby byl ani specialista, ani nějaký encyklopedista, který hrne do sebe, za hlavu, a duši milionem nějakých poznatků. Je třeba se zabývat tím důležitým, tedy nikoli být encyklopedista, žrát prostě kde co, všechno, co se namane, ale i ten specialista je zase opačný problém, opačný extrém nežádoucí, že, že ho to přivede ta svědomitost jaksi přehnaně a absurdum dovedená k tomu, že je jenom malá oblast, kde lze být skutečně znalcem. A to se, to se od Níčovi doby ještě podstatně zhoršilo, protože dneska, když člověk se chce v nějaké oblasti poznání vědeckým oboru nebo oblasti nějakého vědeckého oboru vyznat, tak přirozeně ta specializace dneska je ještě větší, protože ten počet poznatků narostl neskutečným způsobem. Nevím, kdy naposled existoval někdo, kdo ještě by se dal označit jako renesanční znalec nebo renesanční vzdělanec. Možná Kant na té univerzitě koncem 18. století přednášel mnoho oborů, matematiku, logiku, astronomii, geografii a, jo, univerzitní tedy lektor by samozřejmě měl být odborníkem v tom oboru v prvoligovým, Schopenhauer ještě někdy v okolo toho roku 1850, poloviny 19. století, si taky myslím, že by se možná dalo říct, že v těch přírodovědných oborech on byl vlastně vzdělán na výšitý doby. Asi ne, že by byl samozřejmě takový odborník na fyziku, jako byl nějaký dobový fyzik, ale z těch spisů jeho mám pocit, že se dá říct, že on to podstatný z těch jednotlivých oborů řekněme, přírodovědných alespoň, vlastně zná, jo, že by mohl toto prohlásit. Ale dneska, jako jist, dneska jistě ne, dneska, dneska nic, nic takového není ani vzdáleně možného. Není nic takového ani vzdáleně možný. A přináší to teda tuhletu ad absurdum dotaženou specializaci, že, že, ten vyšší člověk, protože ten vědec musí být skutečně výjimečně teda jako nadaný, je to něco cenýho, to jeho nadání, ale on ho obětuje nějaký takový absurdní oblasti, jo, kterou tady Nietzsche teda karikuje jako tu, ten mozek té pijavky. Ale existuje to i v humanitních vědách. Já jsem se setkal s tím, že to se s tím člověk snadno setká, jo, že někdo zkoumá prostě v lingvistice třeba anglický, jak se v historii historický se zkoumá, jak prostě se to vyvíjelo a že to se změnilo na D ve 13. století a takovýhle prostě pekelné věci. Absurdní vlastně poněkud, ale pokud ty lidi nejsou omezený, tak jako chápou, že, že jsou jaksi i jiné věci a že to není úplně to nejpodstatnější na světě, to, čím se zabývají oni zrovna. Ten termín fachidiocie částečně se s tím překrývá, ale ne úplně, protože ten fachidiot se zabývá nějakým vymezeným oborem, což má tedy společný s tímhle tím ušlápnutým člověkem, ale vyznačuje se taky tím, že to považuje právě za to nejdůležitější na světě. Což tady ještě z toho, co tady Nietzsche říká o tom ušlápnutém člověku, neplatí. Jo? Tady on jako my nemusíme. Tady není řečeno, že on považuje za nejdůležitější na světě zrovna tohleto, čím se zabývá to mozek pijavky, což právě u těch, u těch fach idiotů je ten problém, jo? že oni navíc teda kromě toho, že mají nějaký jenom jeden jediný omezený obor, tak ještě to teda považují za to hlavní úplně. Tak to tady úplně teda není. No takže kdybychom to ještě prošli, tak tak na začátku je předvedena Zaratustrova nadřazenost nad těmito specialisty a to poměrně trošku takovým drsnějším driášickým způsobem, kdy ten ušláprutý člověk je teda vykreslen ne příliš pěkných barvách, jako takový ubožák trochu, ale to se pak trošku napraví. Um, Jo, no, vlastně už když řekne, že teda oba dva jsou osamělí, jo, aspoň něco, co je tady spojuje, ale spojuje i to, ta svědomitost a ten odpor k nějakému tomu polo, polovičat, k polovičatosti. A intelektuální svědomí je něco, co tam nejče často, nebo nevím se často, ale rozhodně to tam výslovně někde řečený řekl bych, nejen na jednom místě, jak je to důležitá věc. E, jo, takže tohle je něco, co Zaratustru nebo ničeho spojuje vlastně s těmi věci i s těmi specialisty. No ale zároveň je tam i něco, co je mh, samozřejmě odděluje. Když Do, tam si ten konec, kde přestává má poctivost, tam jsem slep a také chci být i slep. Kdy však chci vědětí, tam chci tež být i poctivý, totiž tvrdý, přísný, těsný, neúprosný že ty jsi kdysi pravil o Zaratustru. Duch je život, jenž sám řeže do života. To mne vedlo a svedlo k tvému učení. A věru vlastní svou krví jsem si množil své vlastní vědění. Jak skutečnost ukazuje, vpadl mu Zaratustra do řeči, neboť stále ještě stékala krev po nahé paži svědomitého člověka. Deset pijavek se totiž do ní zakouslo. O ty podivný druhu... O čem všem poučuje mne tato skutečnost, totiž ty sám? A nesměl bych asi všechno vlítit do tvých přísných uší. Nuže, dobrá, rozlučme se zde. Rád bych tě však opět nalezl. Tam nahoru vede cesta k mé sluji. Dnes v noci tam buď mým milým hostem. Rád bych také napravil na tvém těle, že Zaratustra po tobě šlapal nohama. O tom přemýšlím. Teď mne však výkřik úzkosti spěšně od tebe odvolává. Tak pravil Zaratustra. No, takže tady zase máme tu, tu význačnou tezi. Docela duch je život, jenž sám řeže do života. To znamená, že poznání je něco jako bolestivého. Není to něco, co by šlo po srsti. A duch je život. To, to poznání, poznávání je nějaký produkt života. My víme, že život je vůlek moci. To poznání je nějaká forma vůle k moci a sice taková, která tedy řeže do života, a tím řezáním je myšleno, myslím si, tohle že to je teda, že poznávání je bolestivý proces. Je to odhalování nepříjemných pravd, demaskování nějakých iluzí, které nám jsou drahý a, a příjemný. Jo. člověk má tendenci si něco namlouvat i v té filozofii, v těch dějinách filozofie, ale ten duch prostě musí do toho, musí potom jít. Musí do toho řezat. A nesměl bych asi všechno vlítí do, do tvých přísných uší. Protože mm, prostě ten, ten vyšší člověk tenhle vědec, v něčem, v něčem je zaratus zpřízněn, ale není, není mu úplně na výši. Jo? Takže on mu nemůže říct jako všechno. Protože on na to nemá. Myslím si, takhle by, takhle by se to asi dalo říct. No, takže tolik stručně k této kapitole. Tady se nemusíme s tím jako až tak párat. Tohle je celkem, celkem jasný, ta podstata věci. Příště se podíváme na kapitolu Kouzelník, která je o Wagnerovi, o Richardu Wagnerovi. Jím je míněn ten kouzelník. A to máme dokonce totiž doslova řečeno v tom případu Wagner, v tom textu případ Wagner, kde on ho nazývá Starým kouzelníkem ve smyslu jakýhosi hypnotizéra, který člověka toho posluchače začaruje, očaruje, zhypnotizuje. A než na to půjdeme, tak mrkneme ještě na ty dva kratší spisy muzikanský, tedy případ Wagner a Nietzsche kontra Wagner. Abychom si teda připomněli, v čem on, teda, v čem on má vlastně s tím Wagnerem takový problém byl mu věnována, věnována ten prv, věnován ten první spis, kde on v něm viděl obnovu, renesanci německé kultury, nebo možná evropské kultury spolu s Schopenhauerem. A sice tý řecký, presokratický, dionýský, to je tedy tého nejvyššího stádia, nejvyšší, nejvyšší podoby kultury, který na zemi bylo podle něj dosaženo, nebo tedy v Evropě, ale ale pot, pak se, jak si hořce v tom zklamal Schopenhauerovi, Wagnerovi. A my si teda řekneme příště, proč v tom Wagnerovi konkrétně se zklamal, nebo co konkrétně mu teda vyčítá.